to samé tomu jak v pičovně, akorát nižší ten podobřeb, zpevněně. Zpevní se, tvrdě to robí, hodí nahoru. Dobře. Bum. Výborně to. Závání na kusy platný. 96 kg podobný plus vaše poškodky. No, ještě 2 minuty. Poškodám si 6 minuty. Hlubší ten polodřev tome trošku. Rychle lokty tam marveš. Zpevnit, podrž ty lokty a vyhodíš to na zadní nohu tvrdě.
pomalinku. Na 3, 100 kg na čím, prosím na 2, 4.
Spevni se, bojuj! Spevni se, podrž lokty, přenes to na paty, vyhodíš to tím polodřepem nahoru. Rozjedeš to, tlačíš, pomalinku, výborně. To je ono.
Tlačíme! Tlačíme! Dobrý, dobrý. Připraví se Kolář.
to dejte do středu, ale. Nakouvejte si to. Dvě a půlku sprší. Thank you.
chcete mi dát a i tu židlu spod prdele? To by bylo vtipné.